Já jsem tam právě z toho důvodu, že ty bojové sporty jsou momentálně na rozkvětu a vlastně i každý jako z řad hudebníků, herců si vlastně chce zkusit tu premiéru v kleci. Nicméně, když teda zazpomínáme třeba do nějakých teenage let, tak porval jste se někdy na diskotéce třeba? No, ale jako vyloženě nechtíc. Ve mně se to pravo vždycky, protože já jsem poetická duše, ale zároveň jsem se pohyboval v prostředí jako hospody, vinárny a tam jako není ke konfliktu daleko a myslím si, že jsem jako nikoho neprovokoval nikdy, že jsem se jako jenom bránil.